že čus, TV, JK TV, prezenté. Jak to tady vypadá po táboráku? Takže moc pěkné. Velký zelený táborák. Počkej, já to točím. Já to točím, neťukej do mě, jo? A vy to dáš ke mně. Ne, já to natáčím, tak se to natoč na tablet. Já to umím natáčet. Ty to točím já? Pane bože, já vím, já ti to hned krám, až to dotočím. Takže nějaká travička zelená. To je moje potěšení. A jak je to teda jako masakr. Je to masakr. No. Řízený požár. Se to soudruhům, ale jako teroristům trochu vymklo z ruček. To je to jako masakr. To je prostě ale. Obraz bídy je utrpení. Poházených 2,5 milionu kubíků dříví. A vyprávějí pohádky o tom, že to nehoří. To asi není pravda, ale myslím si, že to hoří. To je zlo, se vylezla věžka, no podívej se, všechno zlo je pro něco dobré. No to je orbočka na pravčárnu asi, že se nepletu. A tady to v údolíčku ještě nějaký listnáče zbyly. Tady jsem jednou chrápal tady za tím plotkem. Ne, jo, je to na pravčárnu. Kaja, krasatá maja radnája. Ty vole, vidíš to, jak to zahřelo? Všechno zahřelo. Ale zase, tady jako zase na tom zrodí na makrině, hele, ty jsou kapradě, no ty zrovna nechceme. To je... A
tohle. No. Nemáš to dělat. Jak to, že ne? Je to masakr. Ještě nějaký krasavce z Černalí. Je vodárnička. Vodárnička přežila. Musím, kolik tam bude, 50 km nebo kolik. Vítáme vás u nás doma. Ha? No, to je asi, tady jsme u Klepáče, takže to je asi, jo. Takže na trase Mezní Louka. Louka Klepáč ve Hřensku. Ještě možná si chytíme, tam máme protisvětlo. Tak, Hřensko, Klepáč.